Tak, dámy a pánové, krásné dobré odpoledne. Vítejte v Muzeu Vysočiny Jihlava na listopadové přednášce. Dobře, trošku nám kazí skutečnost, že už začal prosinec, ale... O zemi, kde zítra znamenáš. Ale je to... Ale ona nám to trošku zkomplikovala NASA, že jo, taky trošičku. Protože my jsme s Tomášem plánovali poměrně dlouho dopředu termín téhleté přednášky a neustále nám to tady s tím startem jako komplikovali. Ale povedlo se všechno, takže Tomáš přibyl z Technického muzea v Brně, kterého tady mezi námi opět vítám, dorazil. A dorazil s velice aktuálním, než kvůli vůbec nejaktuálnějším současným kosmonautickým tématem. Takže se začneme asi vracet na měsíc. Asi jo. Tak Tomáši, vítej v Jihlavě. Tak, díky. Vrátili jsme se do Jihlavy. Děkuju. Krásný, dobrý, kosmický večer všem. Já vás tady vítám, já jsem měl nachystaný úplně jiný úvod, ale začnu následovně. Tady bylo krásně řečeno totiž hned na začátku, že nám NASA komplikuje život. Je to pravda, to by se dalo tesat do kamene. Prosím, raketa SLS... A mise Artemis 1, o které tady dnes bude hlavně dnešní večer řeč, tak konečně odstartovala. 16. listopadu odstartovala a byl to, prosím, 27. oficiálně vyhlášený termín startu. 27. Když projekt v roce 2010 začínal, počítalo se s prvním startem v prosinci 2016. Pak se to posunovalo. Celkem 26krát se ten termín posunul až na toho letošního 16. listopadu. No ale konečně 16. listopadu se to monstrum nejsilnější, co se týká tahu motoru, raketa v historii lidstva, probralo konečně po mnoha letech odkladu k životu a zamířilo obrazně řečeno ke hvězdám, neobrazně řečeno k měsíci. A já vás vítám nejenom na dnešní přednášce, ale i na prahu nové kosmické éry lidstva. Tohle to je začátek průzkumu vesmíru, skutečného průzkumu, nejenom krátkého výletu na měsíc, jakého jsme byli svědkem na přelomu 60. a 70. let, a nejenom třeba nějakého v vozovkách, prosím, nechci to nějak dehonestovat, plahočení se na nízké oběžné dráze, ale tohle je opravdu začátek průzkumu. Shodou okolností, a proto jsme to samozřejmě posunuli teď do prosince, ten listopad, že? Teď v prosinci si připomínáme 50. výročí zatím poslední pilotované výpravy na měsíc. Apollo 17, prosinec 1972. Někteří z vás jsou možná pamětníci, ještě to zažili, ale většina takových už není. Eugene Cernan, americký astronaut, velitel Apollo 17, když nyní konám poslední kroky na měsíci na nějaký čas, to se nám to protáhlo, věřím, že nebude dlouho trvat a lidé se sem vrátí. No tak dlouho trvat, 50 let, ještě pár let to trvat bude, ale máme našlápnuto dobře. Ten měsíc samozřejmě nezmizel a zůstal tady nad námi viset v úzovkách a provokoval ty desítky let, ale nebyla ta motivace. Jak říkal Frank Borman, velitel Apollo 8, Apollo 8 mimochodem vyfotografovalo ten slavný záběr Země nad měsícem jako první, tak Frank Borman kdysi prohlásil, on to vlastně říkal opakovaně, kdyby nebylo studené války, nebylo by žádné Apollo. Prostě nebyla tam žádná taková motivace. To vzepětí technické, ekonomické, politické, sociální, společenské bylo obrovské, bylo neskutečné, nepředstavitelné. Proč teď tvrdím, že jsme najednou na začátku nové éry? Nestane se něco podobného? 3 mise na měsíc, pak řekneme, že to je drahý a šmitec. Čistě teoreticky se to stát může, ale já osobně se domnívám, že tentokrát ta cesta bude vypadat trošku jinak. Co mě k tomu vede? Za prvé, ten program průzkumu měsíce je dnes silně mezinárodní. Tenkrát to byl americký podnik, že? Dnes máte zainteresované státy Evropy, 22 států Evropy. Máte v tom Kanadu, Japonsko a ještě některé další partnery, kteří nejsou třeba tak velkými, plnohodnotnými, významnými partnery, ale v projektu jsou zapojeni. To znamená, že nějaká změna, nějaké zrušení by bylo nesmírně komplikované a v podstatě by to potrhlo stoličku světové kosmonautice a spolupráci na další roky dopředu. Dále, už to není jenom zase podnik jednoho hardwaru a jedné techniky. Raketa SLS, kosmická loď Orion, lunární modul, tohle všechno jsou komponenty, které časem můžete
a sázím boty, že se i vymění za lepší, za jiné. Podívejte se, kolik tady máte soukromníků, takzvaní kosmičtí baroni, že Elon Musk, Jeff Bezos, Peter Beck a další, to je na samostatné dlouhé vyprávění. To jsou lidé, kteří ve vesmíru vidí obrovskou podnikatelskou příležitost. Zase, jen ať se už neutopím v myšlenkách, jenom jedna drobnost ročně je do kosmonautiky a do kosmických letů investováno celosvětově přes 400 miliard dolarů. Strašná částka. Ale jenom necelá čtvrtina z toho koláče, jedna čtvrtina jde z kapes státních agentur a organizací. Tři čtvrtiny do toho dávají podnikatelé, subjekty, akcionáři, investoři. Vesmír je především biznis. To není jenom nějaká sonda k Jupiteru, k Saturnu, která je hodně vidět, ale to jsou třeba i systémy družicové navigace, snímkování země, že 400 telekomunikačních družic na geostacionární dráze, které zprostředkovávají internet, televizní vysílání, mezikontinentální telefonické spojení a já nevím, co všechno ještě. To je biznis, to je všechno tvrdý biznis. Čili vesmír se opravdu dříve nebo později nebo stává tím obchodním, podnikatelským záměrem a díky tomu, že nastupuje ta generace těch nových vesmírných podnikatelů, tak je velmi pravděpodobné, že z toho měsíce neutečeme tak, jak jsme utékli před 50 lety. Ten nový lunární program Artemis, se začal rodit v roce 2004, kdy prezident George Bush junior vyhlásil program návratu člověka na měsíc. Stálého návratu. Lunární základna měla být vybudována na měsíci, pak se měl člověk vydat na Mars. Mezitím měl opustit raketoplány a mezinárodní kosmickou stanici. Ten program začal nabývat velmi rychle už v roce 2004 podobu dvou raket. Raket Ares 5, ta pětka tam byla záměrně jako odkaz na Saturn 5, legendární Saturn 5, který vozil astronauty na měsíc, a Ares 1. To měla být vlastně druhá raketa, která měla vozit pouze posádku, ta první měla být nákladní. Díky tomu celý program měl být velmi variabilní. Raketa Ares 1 mohla vozit astronauty i na mezinárodní kosmickou stanici, i k setkání třeba s lunárním modulem, který by vynesl Ares 5. Naopak Ares 5 mohl létat třeba i s automatickým lunárním modulem, s jakousi nákladní misí na měsíc. Prostě ta infrastruktura byla velkolepá a až moc. Dnes už víme, že to byla chyba. Po bitvě je každý generál. NASA totiž počítala s tím, že lunární základna bude pracovat v režimu kosmické stanice, mezinárodní kosmické stanice. Půl roku práce astronautů na měsíci, přistane nová posádka, potřebují si packama a stará odletí a nová bude dál pracovat. Je to hrozně hezký model, který funguje na mezinárodní kosmické stanici, ale ta brána kosmickými měřítky je vlastně strašně snadno dostupná. Měsíc je hrozně daleko. Nejde o vzdálenost, jde o náročnost dosažení. Jde o náročnost dosažení. Dopravit každý kilogram nákladu na měsíc je mnohonásobně dražší a technicky složitější, než vynést ho na kosmickou stanici. To znamená, že program Constellation, jehož součástí je rakety Ares, se záhy dostal do problému. Ta první verze rakety Ares 5 vlastně, to byl takový v úvozovkách vylepšený raketoplán. NASA chtěla ušetřit, to znamená, použije pomocné motory z raketoplánu, použije středovou nádrž, kterou překonstruuje tak, aby mohla dolenést motory. Ty motory měly být taky kanibalizované z programu raketoplánu, k tomu se vyvine jednoduchý druhý stupeň a můžete používat rampy, továrny, můžete používat dopravní infrastrukturu, testovací stavy, prostě všechno z programu raketoplánu, to zní dobře. No jo, jenomže rychle se zjistilo, že pokud ten lunární modul má letět třeba na měsíc se 4 astronauty a vést všechny zásoby, tak to nebude taková selánka. 4 lidi zásoby na půl roku do nehostinného prostředí měsíce. Tam nejde jenom o jídlo, pití, léky, hygienické potřeby, ale i náhradní díly a další věci, přístroje, zařízení, nástroje pro smysluplnou práci. No tak budeme muset něco vymyslet, takže zatímco první verze rakety Ares 5 v roce 2004 měla 4 hlavní kyslíkovodíkové motory, tak se už o rok později musel zvyšovat její výkon přidáním 5. motoru.
pořád to nestačilo, pořád to nevycházelo, bylo to málo, máme slabou raketu, sice stavíme nejsilnější raketu v historii, ale pořád je to vlastně na ty naše záměry drobeček. Inu, tak se prodloužil ten druhý stupeň, vymyslel se nový druhý stupeň. Pořád je to málo, no tak co bychom udělali? Víte co? Zapomeneme na to, co jsme tady měli na začátku, že to bude mít průměr, ta raketa a ta hlavní nádrž, 8,4 metru, jak v programu raketoplánu. A my ji rozšíříme na 10 metrů. Tím vezme a uveze víc paliva. Tím popřete to, co jste vlastně měli na začátku v úmyslu, využít infrastrukturu pro raketoplány, že všechno děláte znovu. Startovací rampu, tovární haly, dopravní infrastrukturu, testovací stavy, všechno znovu, ale nebylo zbytí. Inu, raketa nám nakynula na 10 metrů. Pořád je to málo, ale jistě potřebujete přidat, není problém. Tak co kdybychom rozšířili i druhý stupeň z 8,4 metrů na 10 stupňů? Super, prodloužíme nebo rozšíříme raketu. Vám to zase nestačí? Nevadí, přidáme šestý motor a protáhneme pomocné motory. Pomocné motory, které vycházely vlastně z dědictví raketoplánu. No a stop. V tuhleto chvíli je nám všem jasné, když ani tohle to nestačilo, že ten program se naprosto vymkl z kloubů, vykolejil se úplně, bylo to nezvládnutelné. Dokonce mobilní vypouštěcí plošina, kterou NASA průběžně stavěla, aby urychlila vývoj, že společně s vývojem rakety postavila plošinu, tak ji měla hotovou, a tahle plošina vlastně nebyla schopná tu nejtěžší verzi rakety Ares-5 unést. A tak to bylo s veškerou infrastrukturou. Všechno, co se postavilo a vyrobilo a vymyslelo do té doby, tak jste mohli hodit do stoupy. Takže v roce 2010 nový prezident Barack Obama prohlásil, že ten program je na špatné cestě, což měl pravdu, že na měsíci už jsme byli, v čemž měl taky pravdu, a celé tohleto velké kolo, celou tohletu velkou show zastavil. Byla to velká škoda, hledal se nový směr NASA. NASA se velmi rychle dokázala zorientovat a prodala panu Baracku Obamovi nový směr, nové směrování, let člověka k asteroidům, k malým planetkám. Vycházelo to z té logiky, že na měsíci už jsme byli, kdežto asteroidy jsou pro nás velmi zvláštními objekty ze dvou důvodů. Prvním důvodem je to, že nějaký vošklivý asteroid jednoho dne může klidio pídio vygumovat naši civilizaci z povrchu zemského, že? Dinosauři by mohli vyprávět. Byť je to příběh starý 65 milionů let, ale podívejte se na měsíc, podívejte se na věčně poděbaný měsíc, to je vlastně zrcadlo, tam není žádná eroze a krátery, které se tam za stovky milionů a miliardy let objevily a vytvořily, tak ty by mohli vyprávět, kdyby mohli, že? To je první důvod. Poznej svého nepřítele. Ten druhý důvod, asteroidy jsou úžasná zásobárna surovin. Spousta vzácných kovů, které tady na Zemi máme, které využíváme v kardiostimulátorech, v katalyzátorech, v mobilních telefonech, v elektronice, v lékařských přístrojích, tak nemá pozemský původ a dostali se na Zemi právě zásluhou dopadu asteroidů. To znamená, že tam nahoře je obrovská studnice zdrojů, které mají potenciál změnit život na naší planetě. No a když chcete letět k asteroidům, potřebujete velikou raketu. Poučena z krizového vývoje se NASA rozhodla realizovat raketu SLS, což byl takový Ares-5, trošku odlehčený. Všechny chyby, ze všech chyb se poučila a vlastně hned na začátku zakonzervovala jakousi její podobu a tak vznikla ta stávající raketa SLS. Psal se rok 2010. SLS, on je to nepoetický název, že od hezčí by byl nějaký ten Orion nebo Saturn, jak býval, Jupiter, cokoliv. Máme SLS, co s tím naděláme? SLS je Space Launch System, kosmický startovací dopravní systém, ale ironicky se jí občas říká Senator Launch System. Dopravní systém senátorů, dopravní systém Kongresu Spojených států. Protože tahle raketa má vystavený v Kongresu Spojených států bianko šek. Ať létá nebo nelétá, má prakticky neomezené financování. Článek z časopisu Space News publikovaný 1. dubna 2011. Není to apríl. Boeing varuje, že propustí 800 zaměstnanců z programu raketoplánu, pokud do léta 2011 nezíská zásadní zakázku na raketě SLS.
Program Artemis, raketa SLS a všechny její komponenty se vyrábí ve všech státech Spojených států. Oni jsou na to hrozně hrdí. Každý stát Spojených států, od Aljašky přes nějakou chudou Nebrasku až po bohatou Kalifornii nebo Texas je do toho projektu zapojený. Nikdo nezůstal stranou. Ono to zní dobře. Jenomže z hlediska dělby práce je to nesmysl. Máte problémy s logistikou, s komunikací, se vším možným. Ale bohužel, pokud potřebujete podporu Kongresu Spojených států, tak vám nezbývá nic jiného, než rozdělit do vašeho okrsku, milost pane, přijde 800 zaměstnanců, kteří budou dělat na motorech. Vám dáme 600 lidí, kteří budou testovat to a to. Takže ta infrastruktura to neskutečně prodražuje. Vyprávět by mohl Elon Musk se firmou SpaceX, který tu má všechno v jedné hale, který si vyrábí všechno vlastními silami a to, co si nevyrábí, kupuje běžně na komerčním trhu, prostě si napíše a kurýr mu to přiveze v krabici do slova a do písmene, prosím. To bychom se mohli rozebírat dlouho. SLS se všechno dělá na míru a je to roztříštěné po celých Spojených státech. Takže podtrženo sečteno, když se na to podíváme hlediskem nebo očima prostého účetního, rozpočtový rok 2011, rozpočtový rok začíná vždycky 1. října předchozího roku. A jedeme a do letoška každý rok v posledních letech 2,5 miliardy dolarů plus minus, a to raketa nelítala, a když lítat nebude zase 2,5 miliardy, takže celkem 24 miliard dolarů. Teprve máme zase u první start. Když to přepočítá, máme inflaci, že na hodnotu peněz letošních, tak už je to 27,5 miliardy. Ale nikoho to nějak moc netrápí, přestože se tady využívá technika, technologie, které už z části, ono to trošku zavádějící, ale z části byly v dispozici, tak ten účet je až šílený. Přeskočme všechny peripetie a podívejme se na první zkušební let, který se v rámci programu uskutečnil. Byl to let lodi Orion, respektive jenom kabiny. Byla to vlastně Orion Light, by se dalo říct. V roce 2014, v prosinci 2014, je to 8 let, raketa Delta 4 Heavy vynesla loď Orion, ta dvakrát obletěla Zemi, zvýšila svou oběžnou dráhu až na nějakých 8-9 tisíc kilometrů a vnořila se téměř stejnou rychlostí, jakou se bude vracet od měsíce do zemské atmosféry. Byl to test tepelné ochrany, konstrukce, některých přistávacích systémů, spousta věcí tam nebyla, nebyl tam servisní modul, sluneční baterie, nebyly tam systémy zajištění životních podmínek a já nevím, co všechno ještě. Dnes je Orion z té první mise k vidění v Kennedyho kosmickém středisku na Floridě jako v úvozovkách muzejní exponát. No, přeskočím všechny peripetie, problémy při testování, zkoušky, boje v Kongresu Spojených států a já nevím, co ještě, to bychom tady byli do Vánoc a kdo ví kterého roku. A pojďme se podívat na tu misi Artemis 1, která shodou okolností právě teď probíhá. Takže to načasování toho dnešního našeho setkání je úžasné. Raketa SLS pro misi Artemis 1 se skládá vlastně z následujících částí. Když to rozebereme jako Lego, že hlavní první stupeň, ten rozměrný průměr 8,4 metru, pokorně jsme se vrátili k 8,4 metrům, délka nějakých 65 metrů, k tomu dva pomocné motory, odvozené z programu raketoplánu, adaptér, druhý stupeň a nahoře kosmická loď pro čtyřčlenou posádku. Hlavní stupeň, jsem říkal, 65 metrů, 8,4 váží 85 tun a má čtyři motory RS-25, které jsou skanibalizované doslova do písmene z programu raketoplánu. To nejsou žádné nově vyrobené motory, tady jde opravdu o repas. Ještě se k tomu dostaneme. Pomocné motory jsou taky odvozené z programu raketoplánu, ale jsou delší. V raketoplánech byly používané čtyřsegmentové, tady jsou pětisegmentové. Zatímco zvenku vypadají stejně a ta konstrukce je vlastně stejná, převzatá z raketoplánu, tak uvnitř je nově vyvinutá pohonná látka, nový tvar zrna a tak dále. Každý motor má 800 tun hmotnost, pracuje 126 sekund a jsou to vlastně nejsilnější motory s nejsilnějším tahem na světě dneska. Horní stupeň. A tady je důležité zmínit jednu věc, aby se ušetřili peníze, aby ten program byl udržitelný v uvozovkách, tak bylo rozhodnuto, že vlastně se bude
dělat postupně. Raketa SLS poroste. Zatím máme k dispozici základní verzi, takzvaný blok 1, pak přijde od mise Artemis 4 blok 2, no a někdy od Artemis 9 by měl přijít blok 1B, pardon, a někdy od Artemis 9 by měl přijít blok 2. Raketa bude růst, dostane nový horní stupeň, ale protože jeho vývoj bude stát by oko 2 miliardy dolarů, tak se nechal na později. Dostane nové pomocné motory, zase aby se ušetřilo, tak zatím se použijí motory z raketoplánu a tak dál. To je ten nový horní stupeň. Zatím se používá, vrátím se o jeden obrázek zpátky, druhý stupeň z rakety Delta 4 Heavy, který má vlastně letovou historii mírně upravený. Nový stupeň, jak už jsem říkal, od Artemis 4. Takže když se na to podíváme, dnes letěla, a to už jsem říkal, raketa měla nejsilnější tah v historii. Raketa ve verzi blok 1, která je schopná vyslat k měsíci 27 tun nákladu. Pro srovnání Saturn 5, který vozil astronauty před těmi 50 lety, jak už jsme si říkali, uvezl k měsíci 45 až 47 tun nákladu. Potom má přijít blok 1B, který má mít nový horní stupeň a už poskočí nosnost na 38 tun. To je důležité, z těch 27 na 38 máte tam 10 tun na jednu rezervu. Kromě lodi Orion totiž vždycky k měsíci poletí ještě 10-tunový modul nové kosmické stanice Gateway, která bude budována u měsíce. Takže Orion sebou vždycky poveze tady tenhle ten modul a při každé misi vlastně přiveze nový kus stavebnice, nový kus stanice a ta stanice bude postupně růst a růst. No a na konci blok 2, kapacita zhruba 43 až 46 tun v bezpilotní nebo pilotované verzi nákladu k měsíci, nové motory, nové pomocné motory a tak dále, někdy v polovině 30. let bude k dispozici. Na vrcholu rakety SLS je kosmická loď Orion, taková katedrála techniky. Na ní je strašně zajímavá ta věc, ona připomíná Apollo, že svým vzhledem. Kuželovitá kabina pro posádku a válcovitý servisní modul. Tady je úžasná jedna věc, ten servisní modul je, kromě některých drobných komponent, vyráběný v Evropě. Zatím nikdy nebyla svěřena Evropské kosmické agentuře takováhle důvěra, aby vytvořila vlastně polovinu, a to kritickou polovinu kosmické lodi. Tohle není něco, co snadno nahradíte. Vývoj toho modulu trvá dlouhé roky. Bez servisního modulu by žádná mise Artemis nebyla. No a zase bez toho servisního modulu, kdyby nefungoval správně, tak by nikdy astronauti neodletěli od Země ani se nevrátili domů. Servisní modul, co dělá? To není jenom nějaké skladiště. Má v podstatě všechny motory. Orientační, stabilizační i pro zásadní manévry u měsíce, změny oběžné dráhy, energie, panely slunečních baterií, akumulátory na své palubě, nádrže pohonných látek, tepelná regulace. Bez tohohle modulu by se kosmonauti v kabině Orion uvařili nebo by zmrzli. Jsou tam zásoby vody, prosím? Vím, k tomu se ještě za chvilinku dostanu, je to americký motor a nebudu prozrazovat odkud, jo? Jako to si nechám ještě za chvilinku, ale dostanu se k tomu, děkuji za otázku. Ten motor je jedna z mála komponent plus různé třeba ventily v tom palivovém systému, které Američané mají certifikované na pilotované lety a Evropané ne, tak to je jedna z mála komponent, které nevznikly v Evropě. Tak, takže nestratím nit, takže vevnitř jsou ještě zásoby vody, která slouží ke chlazení a samozřejmě je to pitná voda pro posádku. No a pak jsou tam zásoby kyslíku a dalších technických plynů, které ta kosmická loď potřebuje. To znamená, bez toho válce strojovny té kosmické lodi by ta loď byla mrtvá a astronauti by nikam nedoletěli. Po všech možných peripetích, to by nevydalo na přednášku, to by vydalo na knihu, na několik knih se konečně raketa SLS objevila v Kennedyho kosmickém středisku a loni v prosinci byla konečně zkompletována. Takže na startovací rampu se vydala poprvé letos 17. března. Letos 17. března stála na startovací rampě 39B Kennedyho kosmického střediska úplně nová kosmická raketa, obří raketa. Úplně nová. No, já jsem říkal, že v sobě nese dědictví z jiných kosmických programů.
A není to jenom o tom, že byste vyrobili díl, který už jste měli dřív vyrobený. Tady se díváte na pomocné motory, na části pomocných motorů. Aby jsme si udělali představu, jak se sestavují, že to jsou ty dva obří bílé motory na boku. Ony jsou vlastně vyráběné v útahu, aby se dostaly přes celé Spojené státy, tak se musí rozdělit na několik segmentů o hmotnosti přes 100 tun, ty jsou pak dopravované po železnici. Tady vidíte jejich přední části a tak dále. Tady vidíte ty segmenty s palivem uzavřené samozřejmě. Já to vždycky trošičku lidově přirovnávám k rolím toaletního papíru. No tak odpovídá, prosím. Jo? Představte si, že vezmete 5 toaleťáků na sebe, postavíte je, dokonce i ta dutina uvnitř, ten kanál, ve kterém hoří spaliny, je přesně jak u těch toaleťáků. Takže takhle se ty motory vlastně se skládají. No a v programu raketoplánu ty motory byly vícenásobně použitelné. Raketoplán opustili v 45 kilometrech, setrvačností nastoupali do 65, pak někde v 8-10 kilometrech, by oko, vypustili trojici padáků, dopadli do oceánu a protože vlastně byly na tuhé pohonné látky, tak zůstali plavat, že to bylo vlastně duta, když to přirovnám zase k něčemu lidovému, silvestrovská raketa, která zůstala duta plavat na hladině oceánu. Záchranné lodě je zachytili, otáhli do přístavu, tam se rozmontovali na ty jednotlivé už vyhořelé segmenty, odvezli do útahu, ošetřili a připravili znovu ke startu. No a protože byla škoda tady ten hardware z programu raketoplánu zahodit a zase, aby se ušetřilo za výrobu nového, tak na SLS najdeme spoustu dílků z raketoplánu. A teď ještě pozor, ještě jedna věc důležitá, která je potřeba vidět. Ty motory, když jste rozebrali, tak to nebyla vlastně jedna sada. Vy jste měli několik sad rozebraných a vždycky ty nejlepší, nejlíp připravený šly na další let. Takže vy jste třeba mohli nakombinovat kus motoru z jednoho z minulého letu, kus druhý, který jste měli ve skladu 5 let, další kus, co se třeba právě opravil, ale byl připravený na start a tak dále. Když se podíváme na SLS a na špičku levého pomocného motoru, tak zjistíme, že má za sebou už 13 startů do vesmíru. Teď vlastně 14. V programu SLS ty motory už nejsou zachraňované, zachraňování byla komplikace, takže jsou zahazované. Takže místo toho, aby skončili v muzeu, tak šli znovu na start. Mimochodem, ta špička těch 13 startů, 2 lety na stanici Mir třeba, 3 návštěvy Mezinárodní kosmické stanice a tak dále. Spodní sukínka toho levého motoru, ta těch startů za sebou nemá tolik, má jich jenom 11. Ale zase jsou tam historické lety, třeba ze srpna roku 84, slyšíte dobře? Ta sukínka byla použita při prvním startu raketoplánu Discovery. A bohužel taky byla použita v lednu roku 2003 při osudovém letu raketoplánu Columbia, který byl zničený při přistání. A tady ten segment, tahle ta část pravého motoru je moje oblíbená. Tahle pomáhala vynést Hubbleův kosmický teleskop. Takže když se na to podíváme detailně, zase, kdo bude chtít prezentaci, napište mi, já vám ji rád pošlu, pokud to nebude čitelné na internetu. Takže když se podíváme, tady máte rozepsáno, která část má které lety za sebou. Tahle je nová třeba, ale tahle má za sebou start STS-113, to je konec roku 2002. Tahle má požehnaně 7 startů za sebou, 3 starty. A které? No když to rozebereme a dáme dohromady, tak se uvádí, že na té raketě najdete komponenty z 83 startů raketoplánu. To je letající historie, to je letající muzeum. No a ty hlavní motory, já už jsem říkal, že byly skanibalizované z programu raketoplánu. To nebyl žert, oni se opravdu používali, tyhle exempláře. Podívejme se teď s dovolením, dámy prominou raketě pod sukínku, na její motory, na její hlavní motory. Takže motor 2056, výrobní číslo, má za sebou 4 lety raketoplánem, že servisní mise k Hubbleovu teleskopu, návrat po zkáze Kolumbie a 2 řadové lety k Mezinárodní kosmické stanici. 2058, už 6 startů, včetně třeba historicky posledního raketoplánu Discovery. 2060, ten jako nový, že první majitel nebourané. Teprve 3 starty, všechny 3 k Mezinárodní kosmické stanici s tím, že tady to byl poslední let kosmického raketoplánu v historii.
No a tenhle to je trošku horší. 20, 45, 2, 4, 6, 8, 10, 12 letů za sebou. Včetně letu třeba na stanici Mir s Johnem Glennem a zbytek je Mezinárodní kosmická stanice až do posledního letu raketoplánu. Ještěže nahoře na té raketě složené z historických komponent je úplně nová kosmická loď Orion, že? No, a vy mě nevěříte, ale nevěříte mě správně. Servisní modul, dotaz před chvilinkou, zrovna na ten hlavní motor. Tak tenhle ten motor není ve vesmíru poprvé, opět servisní modul se nepoužívá vícenásobně. Kabina s posádkou bude použitelná vícenásobně při budoucích letech, ale servisní modul je zahazovaný a zhoří v atmosféře. Nicméně opět se sáhlo do skladišť z programu raketoplánu a tenhle ten motor byl využívaný jako motor OMS, Orbital Maneuvering System, u kosmických raketoplánů. To jsou ty dva menší motory, ne ty hlavní, ale ty dva menší motory, které sloužily k velkým motorickým manévrům, například k zbrždění před přistáním. Ještě jednou pohled na kosmickou loď Orion, a to je onen motor, který si svoje odlétal v programu raketoplánu a jemu to nestačilo. Má za sebou 19 letů v programu raketoplánu. 19. Orion je jubilejní 20. Seznam kosmických letů vidíte poprvé použitý v říjnu 84 a létal až do roku 2002. No, nechme historické komponenty stranou a pojďme se podívat tedy na naši raketu SLS stojící na startovací rampě. Už jsem říkal, vyvezena byla 17. března letošního roku. Plán byl takový, že v dubnu dojde ke zkušebnímu odpočítávání. Je to známý hardware, známá technika, všechno víme, všechno známe, všemu rozumíme. Všechno známe, všemu rozumíme, nebude žádný problém. V dubnu došlo ke třem pokusům o natankování a zkušební odpočítávání rakety. To zkušební odpočítávání se mělo zastavit dvakrát, jednou v poslední minutě vrátit se na čas T minus 10 minut, aby se vyzkoušela recyklace těch odpočítávacích hodin. Po druhé se mělo jít až do času T minus 9,4 sekundy před startem, protože v čase, nebo 9,36 pro cifršpiony, protože v čase 9.00 se vlastně rozbíhá startovací sekvence hlavních motorů. No, ani jeden z těch tří pokusů nebyl úspěšný. Ani jednou se nepodařilo ani přiblížit tomu času finálnímu, nepovedlo se natankovat raketu, byly problémy s pozemní infrastrukturou a tak dále. Už jsem to dnes jednou říkal. Po bitvě je každý generál. Po bitvě je každý generál. Když NASA v 60. letech dělala Saturn 5 pro program Apollo, postavila čtyři prototypy. Jeden vozili technici, jak se říká, kočka koťata, v Kennedyho kosmickém středisku sem a tam mezi rampou a hangárem a učili se na něm obsluhu rampy, učili se na něm všechno možné. Další byl v Marshallově středisku, ten sloužil k dynamickým testům. Další byl ve Stennisově kosmickém středisku. Všechno jste se tady na tom hardwareu naučili, takže když pak jel první Saturn, tak celou přípravou projel jak nůž máslem. No jo, tady se všechno, protože všechno víme, všechno známe, učíme na první raketě. Takže NASA s velkou potupou musela raketu stáhnout z rampy. To stažení, prosím vás, jinak bylo plánované. Oni počítali, že udělají zkušební odpočet, stáhnou raketu, dovybaví o poslední systémy, které při tom odpočtu zkušební nechtěli mít na palubě, třeba autodestrukční systém, a vrátí na rampu a pak ji vypustí. Tady ji museli stáhnout, opravit raketu, opravit rampu, změnit procedury, co se dalo. 6. června raketu vytáhli na rampu znovu, provedli další zkušební odpočítávání, opět se skončilo neúspěchem, opět nedopadlo, jak mělo. Nicméně NASA se sebejistotou téměř sobě vlastní se rozhodla, že tentokrát už víme opravdu fakt všechno, takže nebudeme dělat další zkušební odpočítávání, protože každý zkušební natankování té rakety kapalným kyslíkem a kapalným vodíkem ji nenávratně poškozuje. Ta raketa má životnost asi 22 natankování. Ono se to zdá jako hodně, ale co jsem říkal před chvilinkou, s touhle raketou oni dělají všechny testy. Předtím, než skončila v Kennedyho kosmickém středisku, tak byla
ve Stanisově kosmickém středisku, kde ji zkušebně tankovali, zkušebně vypouštěli, pak ji zase zkušebně tankovali, zapálili všechny motory. Ono to nešlo, tak to zase vypustili, znovu natankovali, zapálili motory. Těch 22 natankování najednou není tak moc, že? Takže NASA nechtěla riskovat další natankování a rozhodla se raketu stáhnout zpátky do hangáru s tím, že 15. srpna s velkou pompou a slávou ji vyvezla na rampu. No tady už prozrazuju, že až 27. září asi všichni tušíme, jak to dopadne, ale nepředbíhejme, že nechme se překvapit. Kdybych to byl býval věděl. 22. srpna proběhla FRR, Flight Readiness Review, revize připravenosti ke startu, kdy všichni dali souhlas s tím, že počasí to vypadá, že přeje, raketa, že je nachystaná, veškerá technika, že je nachystaná. Ve světle to úspěšné připravenosti revize ke startu i toho, že NASA asi ví, co dělá, že ti bláhovější z nás koupili o den později letenky. I vydali jsme se v sobotu 27. srpna přes oceán. Start byl plánovaný na pondělí 29. Byl opravdu výlet na last minute. V neděli 28. srpna jsme raketu zkontrolovali, byla připravena vizuálně alespoň. Na našem oblíbeném místě, odkud jsme sledovávali starty raketoplánu, už byly karavany, bylo to opáskovaný. Ten zájem o tenhle let byl enormní. Ten zájem o tenhle let byl neskutečný. Nezažil jsem žádný start, na který by se vydalo takové kvantum lidí. No, nicméně, v pondělí 29. srpna jsme 7 hodin před startem zaujali pozice. Těsně po půlnoci, už v té chvíli byly ucpané všechny dálnice v okolí Kennedyho kosmického střediska, což bylo co říct. Odpočítávání probíhalo, bohužel nebylo korunováno tím, čím bychom chtěli, to znamená startem, protože objevily se logicky technické problémy. Znovu připomínám, NASA nedokázala ani jedno odpočítávání na jaře dotáhnout do vítězného konce. Objevily se různé problémy. Nakonec tu definitivní stopku vystavil problém s podchlazováním jednoho ze 4 hlavních motorů. Ty motory spalují kapalný vodík a kapalný kyslík. Kapalný vodík má teplotu minus 253 stupňů Celsia. A tohle prostě, i když máte ty takzvané kosmické materiály, nemůžete do toho motoru o pokojové teplotě vrhnout minus 253 stupňů Celsia najednou, protože ten materiál by dostal na frak a skončilo by to katastrofou. Ten motor musíte předchladit na minus 235 stupňů Celsia alespoň. Jinak je to obrovský teplotní šok. Já jenom teďka ještě odbočím k jedné věci. Kapalný vodík je obludné palivo. Má neskutečnou výhřevnost, to znamená, že je z hlediska používání v podstatě druhé nejlepší palivo na světě, ale strašně špatně se s ním zachází, strašně špatně se tankuje, strašně špatně se skladuje, strašně špatně se vytváří celý ten systém. Vy vlastně ten motorový systém, a to není jenom motor, to je i celá rampa, že? Veškeré to zázemí, motorová sekce, veškerá ta infrastruktura. Nenadarmo se říká, že rampa je nultý stupeň té rakety. Tak vy tuhle tu celou infrastrukturu musíte udělat děravou. Prostě to, ty trubky nesedí. Až když se začnou podchlazovat a začnou se smršťovat, tak v tu chvíli si musí sednout. Takže ta raketa se nejdřív plní pomaličku, než se to podchlazuje jinými technickými plyny, pak se tam pouští ten kapalný vodík a takhle si to musí sednout. Zpět k našemu motoru číslo 3, kde čidlo hlásilo, nejsem ochlazený. Protože startovací okno trvalo pouze 120 minut, 2 hodiny, tak pro tento den byl start zrušený. Analýza, která byla provedena ještě ten den, ukázala, že motor byl podchlazený a že na vině bylo špatné čidlo. Což byla veliká škoda, nicméně stane se. Stane se, bylo mrzuté, že tenhle ten den se neletělo. NASA rychle vypracovala náhradní postupy, protože ta raketa není určena k opakovanému použití. Na rozdíl od raket Elona Muska, které mají přístupové dvířka všude prostě a je možné tam vyměňovat celé bloky, tady, jak se to jednou zadělá, tak je to prostě zadělaný a jakákoliv oprava jsou týdny práce, často ještě v hangáru, což znamená měsíce odkladu.
Takže bylo rozhodnuto startovat i s vadným čidlem a vypracovala se celá procedura sledování vodíku pomocí jiných čidel při vstupu do motoru, při výstupu z motoru, a vycházelo se z logiky, že pokud do toho motoru teče vodík o nějaké teplotě a z něho dál teče vlastně tím potrubím vodík stále kapalný, neodpařuje se, tak motor je podchlazený. Ale na to v tom startovacím okně nebyl často vypracovat. NASA rozhodla, že druhý termín pokusu o start bude v pátek 2. září, ale protože počasí chtělo spolupracovat asi jenom na 40%, byla šance jenom 40%, že bude takovýto go na start, tak se NASA rozhodla odložit to o den, kdy bylo v sobotu 3. září 60%. Z toho prostého důvodu, že, jak už jsem říkal, každé tankování je pro tu raketu trošku nepříjemné. A jinak je to procedura, která prostě stojí miliony, takže je velmi komplikované ji opakovat neustále. Takže tady vidíte ještě z toho prvního dne snímky. Euforie byla veliká, nakonec se neletělo. 3. září dokonce dvojnásobek lidí přijel. Zatímco to 29. srpna přijelo podle odhadů telefonních operátorů, kteří mají asi tak nejpřesnější informace, zhruba 200 000 lidí, tak 3. září už to byla sobota, čili si Američané mohli vzít víkend. Navíc v pondělí 5. září měli státní svátek, takže si vzali prodloužený víkend, vzali děti. Start nebyl brzo ráno, hned po úsvitu, ale v poledne mu měl být. Takže tam přijelo přes 400 000 startuchtivých zájemců. Davy neskutečné, nekonečné, nicméně té podívané se opět nedočkali, protože začal unikat z rychlospojky propojující pozemní rampu a raketu vodík. Vodík minus 253 stupňů Celsia se neustále odpařuje, neustále, ve velkých kvantech. Někde jsem měl to číslo, teď ho z hlavy nevím, nebudu lhát, ale aby se kompenzovalo to odpařování toho vodíku, tak do té rakety, ta raketa je tankována ještě 50 sekund před vzletem. 50 sekund. Ještě v poslední minutě tam furt čerpadla doplňují ten vodík, který se mezi tím odpařil. No a samozřejmě, že logicky pak musíte mít nějaké zařízení, ne, že to 2 hodiny předtím očroubujete, v klidu zaděláte, protože už byste v nádrži několik procent neměli a raketa by měla výraznější nosnost. Takže tam musíte mít kvalitní nějakou rychlorozepínací spojku, která prostě uzavře tu raketu i sama sebe, stáhne se do bezpečí a raketa může letět. No a právě v místě téhle spojky, rychlospojky, unikal vodík. Únik byl, nebo koncentrace ve vzduchu byla asi 10 až 12%. Pro vaši představu, nebezpečně za nebezpečnou hranici je považováno 17%. Ale protože NASA má u rakety, která stojí 4,5 miliardy dolarů, velmi konzervativní limit, tak chce, aby se ta úroveň unikajícího vodíku držela pod, nebo koncentrace držela pod 4%. Pokud je méně vodíků v ovzduší než 4%, tak vlastně neuniká, všichni jsou spokojení. I to svědčí o tom, prosím, jak je to složitý, to tankování. No a proč ten únik byl poměrně velký a protože vůbec nikdo nevěděl, kde je, tak všechny další pokusy o start v září byly zrušeny. Naštěstí jsme získali alespoň cenu útěchy. Dal nám ji Elon Musk 5. září v podobě překrásného nočního startu rakety Falcon 9 s družicemi Starlink. Úžasně vyšlo počasí. Byla to nádherná hra světel stínů, kdy jsme ten start viděli. Dokonce jsme ještě měli možnost pozorovat i ten landing burn, přistávací zážeh, který byl asi 600 km od nás. My jsme nevěřili, že to je ono, až když jsme pak viděli další starty. K tomu se ještě dostaneme. No a jinak ta cena útěchy byla i v podobě toho, že jsme si díky neletění SLS a tomu, že jsme byli v úvozovkách uvěznění na Floridě, tak měli možnost velmi důkladně projít kosmodrom, raketoplán Atlantis skutečný, že startovací rampa 39A, kde se staví vlastně nová obslužná věž pro rakety Starship Ilona Muska. Setkali jsme se s hromadou astronautů, potkali jsme všelijaké lidi, viděli jsme, a to je strašně zvláštní, trosky raketoplánu Challenger. To je poprvé, co jsem je viděl vystavené, protože samozřejmě z etických důvodů i vůči rodinám, příbuzným, kamarádům se tyhle ty věci nevystavují hned, ale prostě až s nějakým odstupem času, protože čas ten všechny rány spraví, že? Takže trosky raketoplánu Challenger i Kolumbie.
Takže tohle je zase okno z raketoplánu Columbia, kdy astronauti vlastně zahynuli při přistání v únoru 2003 a dokonce i průlez do Apollo 1. Pamětníci ví, že Apollo 1 uhořela trojice White, Grissom White a Chaffee v lednu roku 1967. To jsou všechny ty tři dveře, tenkrát ta loď Apollo vlastně měla trojdílné dveře a to jsou přímo původní dveře z Apollo 1, které ty astronauty nepustili ven a přinutili je zůstat v té smrtelné kyslíkové pasti. No a dokonce jsme si udělali výlet k St. John's River, k řece, kde je odložena zapomenutá hlavní nádrž z raketoplánu. Když NASA končila program raketoplánu, tak hardware, o který byl zájem, rozdávala různým muzeím a institucím. A nějací šílenci z jednoho muzea uprostřed Floridy se rozhodli, že o jednu z hlavních nádrží raketoplánu, která zůstala, ona není skutečná, pokrytá různou izolací a podobně, je to exemplář testovací ze 70. let. Ale je to vyrobené pro NASA, posloužila v programu raketoplánu pro pozemní testy, pro zemní zkoušky a ti šílenci tu nádrž, o kterou nikdo neměl zájem, získali. Dokázali ji dostat po té řece až do místa, které je vzdáleno asi 40 kilometrů by oko od jejich muzea a tam zjistili v roce 2013, že s tou nádrží nehnou. Průměr 8,4 metru, nejde o hmotnost, průměr 8,4 metru, délka 46 metrů. Jakákoliv zatáčka, 46 metrů na dílku. Já v Technickém muzeu vím, co to je, když se převáží obyčejný MiG-21 nebo malej delfín, československý letadlo. 46 metrů, 8,4. Zatáčky, stromy, mosty, semafory, sloupy zjistili, že by museli pokácet tisíce stromů, že v podstatě nejsou schopni ten rébus, jak tu nádrž dostat domů za vyřešit. Zase někdo, nějaký dobrák říkal, on to nikdo nechce, to bereme chlapi, to je zadarmo. Jo? Taky máme takový muzeum. Od té doby to tam leží. Potkali jsme i místní. Říkali jsme, že jsme z Technického muzea v Brně a oni říkali, jestli chcete, tak si ji hnedka vemte. No, syn začal vypracovat rychle plán na levnou ekologickou dopravu téhleté duté nádrže pomocí golfského proudu do Evropy, ale měli jsme rozum, naštěstí nechali jsme to tam. Ale kdybyste měli zájem třeba tady, Muzeum Vysočiny v Jihlavě, tak hodně štěstí, přijedu se podívat. Nic, zpátky k SLS. Průšvih s únikem vodíku. A teď jak ho řešit? Nedal se řešit na rampě. Prostě, jak už jsem říkal, ta raketa nebyla určená k servisu na rampě, neměla obslužný plošiny, nic. No a teď, aby těch životností nebylo málo, ona neměla jenom životnost na počet na tankování té nádrže. Ona měla i životnost na převozy. Ona mohla být převezena mezi hangárem a rampou 11krát. Tam a dva. Ne 11 dvojic. 1, 2, 3, 4. No jestli dobře počítám, v březnu tam, v dubnu zpátky, v červnu tam, v červenci zpátky, už jsme na 5, kdybychom přijeli další dva, už jsme na 7 z 11. Proč? Ta raketa není určena k tomu, aby dlouhodobě se kodrcala. Kodrcala samozřejmě, ten transportér jde pomaličku, ale on se velmi chvěje. A on drolí tu tepelnou izolaci a vznikají na ní mikrotrhlinky. A poškozují se i další systémy, ten převoz trvá 10-12 hodin. Takže NASA nechtěla, nebo chtěla zabránit tomu převozu za každou cenu a tak rychle vypracovala nouzový plán, kdy postavila speciální konstrukci se stanem přímo na rampě u té motorové sekce, aby mohla opravit rychlost spojku. Jednak potřebujete velmi sterilní prostředí, sterilnější než na operačním sále. No a jednak potřebujete mít klid na práci, čistota a tak dále. Nakonec to dokázali opravit, jenom zase zajímavost. Nikdy nezjistili, na kterém místě té rychlost spojky k tomu úniku došlo. Vytipovali několik podezřelých oblastí, všechny opravili, všechny prostě dotáhli šrouby, upravili postupy a tak dále. I na rampě, i na raketě, ale nikdy se nepovedlo ukázat, tohle místo za to může. Tady je problém. No, 21. září proběhlo zkušební natankování. Ne zkušební odpočítávání, ale zkušební natankování.
udrželi jsme se ve 4% a chtěli letět 26 nebo 7 září. S tím, že je to velmi brzy. Jenom zase mimochodem taková zajímavost a perlička, ona ta raketa má ještě další problém. To, kdo navrhoval to s tím člověkem, by si chtěl někdy sednout a popovídat si. Ona má systém autodestrukční, flight termination systém, systém ukončení letu, to je takový to, když se vymkne kontrole, že? Tak někdo zmáčkne červený tlačítko a ono je to odpálené ve vzduchu proto, aby to nedopadlo do obydlených oblastí. A někdo, a tu hlavu říkám, bych chtěl vidět, vymyslel, že tenhle systém má baterie s životností 20 dní. Takže vložíte baterie, otestujete je, 6 dní tu raketu zavíráte v montážní hale, 6 dní pak ji převezete na rampu, 6 dní připravujete na rampě a 12. 13. den můžete teprve startovat. Pak máte jeden den pokus o start, natankuje se, nepovede se, musíte den vynechávat, třeba ten 14. den musíte vynechat, protože při tankování těch nádrží u Saturnu 5, nevím, kolik je to u SLS, ale u toho legendárního Saturnu 5 se odpařila třetina kapalného vodíku při tom natankování a vypouštění. Na rampě, protože máme udržitelnost, nejsou všechny nádrže pozemní hotové, takže vždycky je tam palivo jenom na jeden pokus o start. Musí se doplnit, to je ten 14. den. 15. den se může dělat druhý pokus, potom o druhým pokusu vám ovšem chybí už nejenom kapalný vodík, ale i kapalný kyslík, takže vozíte dva dny. Řekněme 16., 17. a 18. den máte, řekněme, třetí pokus. Další pokus nemáte, máte tři pokusy o start, pak raketu stáhnete zpátky a za dva měsíce můžete startovat. Tohle se NASA taky nelíbilo a tak se rozhodla, že ty baterie musí vydržet delší dobu. Místo 20 dní asi 45. Jak se to dělá? Se to číslo přepíše v dokumentaci, doslova do písmene. Prostě tady byly problémy, kdy bylo oficiálně uvedeno, že se jde za hranici běžného přípustného rizika, jenomže příroda byla proti. Hurikán Jan a 27. září, jestli mě paměť neklame, 26, 27, teď úplně přesně nevím, tak mě nechytí za slovíčko, raketa rychle putovala zpátky z startovací rampy, protože se na Floridu blížil hurikán. Ona sice má poměrně vysokou odolnost, ale to není jenom o té vlastní raketě, která je přikovaná v úzovkách té rampě, ale i věci, co lítají okolo, že ji taky můžou velmi ošklivě poškodit. No, tím NASA získala čas na všechny další opravy. Zavrhla říjnové startovací okno, aby místní pracovníci v Kennedyho kosmickém středisku měli čas opravit si domečky a podobně, aby prostě měli čas soustředit se pak, až si sednou do řídícího střediska, až budou šroubovat u té rakety a dělat všechno pouze na tu raketu. Získala tím NASA čas na všechny opravy, na další simulace a tak dále. A 4. listopadu raketu slavně vyvezla znovu na startovací rampu s tím, že startovací okno se otevíralo 12. 12. ale nechtěla NASA letět, protože startovací okno mělo jenom 22 minut, tuším. No 24, pardon. To bylo krátké. Až 14. bylo 69-minutové, čili více než hodinové okno, a to NASA chtěla zkusit. 4. listopadu, v den, kdy raketu vyvezli ven, se začala nad Atlantikem formovat tlaková níže, která velmi rychle nabyla podoby tropické bouře Nicole, která měla místy až sílu hurikánu. A 6. listopadu NASA začala zvažovat stažení rakety zpátky do hangáru. Jenže bylo pozdě, potřebovala dva dny a Nicole se blížila velmi rychle k Floridě, takže nejsilněji udeřila 8. a 9. To znamená 8. kdyby raketu stahovali, tak by byla ta bouře nejsilnější. Proto NASA udělala to, co nechtěla udělat. Musela po dobu tropické bouře raketu nechat na rampě. Dělali to neradi, ale prostě nebyl už čas. Ten vývoj té tropické bouře byl tak rychlý. Zase, jenom pro představu. 37 let neudeřila v listopadu, kdy končí sezóna hurikánu, na Floridu tropická bouře nebo hurikán. Aha, když šlápnu na kabel. Ono to teče tím kabelem, ten proud. A nebo, no, nic. Osmého listopadu se sešla rodinná rada, měli jsme letenky koupené, se přiznám. 8. listopadu večer na 9. se sešla rodinná rada. Tenhle obrázek jsme studovali. Rozhodl 16-letý syn, který prohlásil: tatínku, v hurikánu jsme ještě nebyli. I jeli jsme.
Po cestě jsme se dozvěděli, že letíme úplně jinam, než máme, protože nemůžeme přistát v cílové destinaci, že? Letiště Orlando nepřijímá. Takže náš aeroplán směřoval do Tampy, což jako není daleko, že jsou to 2 hodiny jízdy autem. Průšvih byl v tom, že jsme měli zaplacené auto v Orlandu, hotel v Orlandu a všechno v Orlandu, že. Naštěstí se to povedlo vyřešit, takže 8. v době největší tropické bouře jsem musel ospalý po té dlouhé cestě všem možným, všech štrapácích a problémech ještě řídit auto přes půl Floridy v noci v tropické bouři. 9. jsme si ji užívali, bylo všechno zavřené v Orlandu, obchody byly omlácené prostě deskama, nic nebylo otevřené, museli jsme se zase v tropické bouři stahovat někam, kde se dal koupit aspoň hamburger, protože jsme s tím nepočítali, že? Tropical storm warning in effect, čili varování před tropickou bouří probíhá. Stáhli jsme se zpátky, v pátek jsme se konečně dostali na Floridu, do Kennedyho kosmického střediska, kde stála raketa SLS. A ve stejný den se na ní vlastně vydali i technici a konstatovali, že to zvládla překvapivě dobře. Samozřejmě nějaké drobné šrámy utrpěla, ale nad tím se dalo mávnout rukou a všechny se dali vyřešit. Start byl odložený akorát o 2 dny. Když to nebyly 2 měsíce, tak jsme to byli schopni zkousnout na 16. listopadu. 16. listopadu po půlnoci místního času se otevíralo startovací okno, tuším v 1:04. Zaujali jsme pozici s tím, že tentokrát přijelo překvapivě málo lidí. Podle údajů telekomunikačních operátorů to bylo výrazně méně než 100 tisíc. Jednak to bylo v nešťastném čase, takže opravdu kdo stával ráno do práce a ta kosmonautika ho tak moc nebere, tak asi měl problém. Bylo to uprostřed týdne, že týden na to měli mít Američané týden volno, prázdniny, takže si ještě v práci dodělávali všechno, takže lidí opravdu bylo málo, což bylo zase příjemné. Zaujali jsme pozici na mostě Maxe Bruvera v Titusville. To jsou moje fotky a jsou mizerný. A tak jsme to chtěli, prosím. Nemáme kvalitní foťák, ale chtěli jsme si užít start. Fotky jako NASA nebo profesionální fotografové nikdy mít nebudu. Takovou ambici nemám. Ale chtěl jsem si užít start, jak jsem říkal, nezáleží na fotkách, což se nám povedlo, že? Pohled přes Banana River, tady je SLS a tady je měsíc. To bylo nádherný. To bylo, všechno vyšlo. Počasí, úžasný, parádní. To je ten šílenec, co chtěl na dovolenou do hurikánu. Raketa, měsíc. Po drobných problémech s vodíkem na startovací rampě, s únikem vodíku, ale tentokrát jednoduše řešitelným, a s kabely v počítačovými, ethernetovými ve sledovací stanici právě k tomu systému autodestrukce, tak v 1:47 místního času se monstrum probudilo k životu. SLS po letech odkladu, nejistot a všeho možného, začala tu novou éru v historii lidstva. A bylo to úžasné divadlo. Bylo to fantastické divadlo, to z toho opravdu, jestli budete mít někdy možnost, ta raketa je nejsilnější, jak už jsem tady tuším snad 2x říkal, v historii lidstva. A to, co předvedla, jaké divadlo předvedla, to bylo neskutečné. Víte, ony ty fotky, když se díváte na fotky nebo na video, tak vidíte vždycky tu raketu detailně a podobně, ale ona si ukradla svět pro sebe. Doslova do písmene. Najednou kolem vás byly stíny všech možných barev. Tam nejde jenom o to, že přece uvidíte letící kouly. Dobře, ta fotka je majzlá. Vidíte i tu raketu, jo, s těmi plameny. Ale prostě najednou kolem vás je svět v úplně jiných barvách. Najednou prostě jsou stíny oranžové, fialové, do všech možných barev. Ta raketa prostě rozehrála neskutečný koncert. Říkám, ukradla si pódium a ta síla, ta neskutečná síla, ty plameny mající délku stovek a stovek metrů. A to jsme se dívali ze 17 kilometrů. A já s těmhle mizernýma očima jsem viděl tu raketu. Jo, neviděl jsem každý detail, samozřejmě nikdy neuvidím, ale viděl jsem ji. To bylo něco neuvěřitelného. Dokonce když letěl raketoplán, tak vždycky to divadlo bylo tak 30 sekund a pak už byl hodně slabý, hodně vysoko. Ona letěla pomaličku, líně, jak kdyby se chtěla předvést. Bylo famózní, byl čas na selfiečka, jo, což jako s ním se nepočítalo. Takže máme úžasnou památku. Obletěla ten měsíc a začala klesat. Ona sice stoupala, ale tím, že nabírala rychlost, tak vlastně Země je kulatá, že? Podle některých teorií.
Tak ona vlastně, jak stoupala, ale nabírala rychlost, mizela za obzorem, tak z našeho pohledu začala klesat. Klesat, my jsme ji viděli těmahle mizernýma očima až do toho mine engine cut-off, do okamžiku vypnutí motoru prvního stupně. Ano, ona se proměnila v maličkou tečku, ale prostě byla strašně dlouho a strašně krásně pozorovatelná. No a ten měsíc nám ještě pak osvětlil ten pilíř spalin, co tam po ní zůstal. Prostě úžasné divadlo. Jo? Nejenom samozřejmě, že člověk k tomu má vztah, asi jste pochopili, že mě kosmonautika zajímá a baví, že? Ale opravdu stálo to za to. Americká média s pečlivostí sobě vlastní referovala o startu hned následující den. Pokud nesledujete kosmonautiku, tak moc, tohle je ruská raketa Soyuz, jo? Takže informace o tom, že se vracíme k měsíci. Orion, kosmická loď, by měla přistát 11. prosince. Opět o tom americká média informovala. Jo, to je jak obrázek z neználka, takhle ta loď v žádném případě přistávat nebude, servisní modul bude pryč, padá, bude naopak a tak dále, ale budíš. Tak s dovolením ještě pár kvalitních fotografií ze startu, nebo kvalitnější než ode mě, říkám, ty moje jsou mizerné, já to vím, ale jsou moje. Tady vidíte, jak se monstrum probudilo k životu. Start. No a kosmická loď Orion s evropským servisním modulem, motorem na 20. misi, pardon, z programu raketoplánu, opustila Zemi a vydala se směrem k měsíci. Dostala se až kolem po průletu u měsíce do vzdálenosti 430 000 km od Země, což na lodi nejsou tentokrát kosmonauti. Je to bezpilotní mise, ale je to vlastně loď určená pro kosmonauty. Nikdy pilotovaná loď nebo loď pro posádku se nedostala takhle daleko od Země, že? A vznikaly tady tyhle, trufám si říct, ikonické záběry, se kterými se ještě hodně, hodně dlouho budeme setkávat. Jak jsem kdesi četl takový názor, ode dneška by instalace kamer na konce slunečních baterií na všech sondách měla být povinná. Tady si pojďme podívat na let, na dráhu, jak se vydala loď Orion k měsíci. Zeleně je měsíc, fialově je loď Orion, takže ještě jednou. Start, vlastně musíte letět před měsíc. U měsíce provedete zážeh a teď vlastně kroužíte kolem měsíce. Ono se to nezdá, ale tím, že ten měsíc se pohybuje dopředu, tak vy jste na orbitální dráze kolem měsíce vzdálené, znovu se vrátíme k měsíci, pic, a teď provedeme motorický manévr a bude to zakončeno přistáním 11. Když bychom měsíc znehybnili, tak se dívejte, ta dráha vypadá jinak. Průlet kolem měsíce, zážeh, navedení na tu půlkruhovou dráhu kolem měsíce, druhý zážeh, návrat k měsíci, ten druhý zážeh bude provedený dnes, 5. prosince proletí kolem měsíce a vrací se 11. takhle na Zemi. Tady se vidíte, jak úplně nádherně ten oblouk je vlastně ukázkovej. Jo, že ta orbitální mechanika, ono se, když se to takhle ukáže, tak to vypadá hnedka jinak. Znovu ještě dáme si to jednou. Navedení na tu půlkruhovou dráhu kolem měsíce. Dnes večer zážeh brzdící, průlet kolem měsíce. No a který bude posloužit jako jakýsi gravitační prak a 11. prosince večer přistání na Zemi. I tentokrát jsme u startu SLS měli cenu útěchy, prosím, ale už to mám v uvozovkách, že? Samozřejmě. 12. listopadu jsme viděli start rakety Falcon 9 Ilona Muska, tentokrát zase ve dne, aby jsme měli takový talon pro srovnání. Ještě jeden pohled na start, ještě jeden. 22. listopadu, minulý týden v úterý, Elon Musk nebo společnost SpaceX chystala dva starty. Na odpoledne byl plánovaný let s kosmickou lodí Dragon k mezinárodní kosmické stanici. Dokonce začali tankovat raketu, ale 6 minut před startem ji z nějakých důvodů, kterým nerozumím, odvolali. Mizerné počasí samozřejmě. A v noci ve 22, kolem 22. hodiny místního času byl plánovaný ještě jeden start, který měl pravděpodobnost slušného počasí 10%. 90% je pravděpodobnost porušení povolených podmínek. To znamená, že dobré podmínky, takový to go na start bylo 10%. Druhý den jsme měli odlétat, tak jsme si položili řečnickou otázku, jestli vůbec má cenu se jedna ten start podívat, ale řekli jsme si prostě, že bychom si to do smrti neodpustili. Být půl hodiny od místa startu a koukat do kufru. Takže ku podivu, počasí se začalo vyjasňovat,
nebylo dokonalé, ale raketu natankovali a opravdu to spustili v 10 večer. Takže ještě jsme měli jednoho Falcona v noci jako další cenu útěchy. Takže suma sumárum, nakonec jedenkrát SLS a tři Falcony 9, to je jak akce v Kauflandu, že? Jedna plus tři zdarma, že? Ještě jednou Falcon 9, povinné selfiečko. Zase to počasí bylo mizerné, tady srovnání těch startů, co jsme viděli 5. září a teď 22. listopadu. Stejný místo, stejný fotograf, stejný foťák, všechno stejný. Tady vidíte nádherně i tu rampu, že plamen, i ta raketa je tam trošičku vidět. Tentokrát se startovalo hodně do mlhy a do oparu, takže jedeme dál. Jsme bezpečně zpátky doma. Orion ještě zpátky doma není, ale už za 2 roky má letět další kosmická loď Orion na misi Artemis 2, tentokrát s posádkou. Posádka zatím nebyla jmenována, víme jen, že poletí 3 Američané, velmi pravděpodobně, možná se díváme dokonce na všechny 3, jsou v téhleté skupině, zatím nebyla jmenována oficiálně. A teď se díváme na toho 4., tím 4. bude kanadský astronaut. Jeden z těchto 4 kanadských astronautů bude jmenovaný, protože Kanada jich víc v současné době nemá, bude jmenovaný do posádky mise Artemis 2, která obletí měsíc, ale po mnohem jednodušší dráze, v podstatě to bude jenom k měsíci a zpět, takže 8denní výprava. Zkouška kosmické lodi Orion s posádkou na palubě. Pomocné motory už jsou nachystané, nejsou jenom sestavené, jsou naplněné pohonnými látkami, raketa SLS, exemplář číslo 2 je dokončovaný. Tento měsíc by měla být, pokud už není připojena motorová sekce, teď si nejsem jistý, ale měly by být instalovány i motory a první stupeň vlastně bude dokončený. Loď Orion je taky před dokončením, jenom se čeká na návrat jedničky, protože jednička na své palubě nese některé přístroje, které budou u té mise Artemis 2 recyklované. Takže tam musí být vlastně mezera mezi těmi 2 lety zhruba těch 24 měsíců. No jak jsem říkal, půjde o prostý oblet měsíce, což je trošku zvláštní, že v éře Apollo jsme dokázali s lodí Apollo přiletět k měsíci, navést se na oběžnou dráhu, 10x ho obletět, vrátit se zpátky. Orion na to nemá kapacitu. Prostě od začátku ta architektura jiná. On je to pak takový trošku zavádějící. Ono opravdu, to Apollo bylo něco úžasného, ale nesmíme ho brát jako etalon, jako něco, co musíme opakovat krok po kroku. Protože tentokrát ten program Artemis je trošku jiný. Létat se bude na stanici Gateway, která bude u měsíce, ale ne na oběžné dráze měsíce. A z té budou astronauti sestupovat na měsíc a na to je Orion dimenzovaný. Přistání na měsíci, formálně NASA tvrdí 2025, k termínu se ještě dostaneme. Už končím, už to bude brzy. Artemis 3, návrat člověka na měsíc. 4členná posádka, první žena na měsíci a první člověk nebílé barvy pleti. Třeba to zvládnou s jedním astronautem. Budou potřebovat lunární modul. Do soutěže, do konkurzu šly 3 návrhy. No, ono jich bylo víc, ale v tom vítězném klání byly 3 návrhy. Modul společnosti Blue Origin Jeffa Bezose, modul společnosti Dynetics a modul společnosti SpaceX. Když si je dáme vedle sebe, tak vypadají takhle. Modul společnosti, jestli on si ten Musk něco nekompenzuje. No. Modul společnosti SpaceX je totiž odvozený z 2. stupně kosmické lodi Starship. Kdy bude vypuštěný ten stupeň na oběžnou dráhu Země, bude dotankovaný, vydá se k měsíci a bude přistávat. Zase, ono to vypadá šíleně. Musk je šílený asi, že? Na tom se shodneme, ale to je zase téma na úplně jinou přednášku. Tady se díváme, když NASA hodnotila tyhle 3 návrhy. Faktor technický, faktor managementu jednotlivých firm a nabízená cena. SpaceX nabídlo nejnižší cenu, $3 miliardy za vývoj, výrobu a otestování 2 lunárních modulů. Prvního bez posádky, 2. s posádkou pro misi Artemis 3. Firma Blue Origin nabídla 6 miliard, Dynetics skoro $10 miliardy. Tam je anglické hodnocení. Já to s dovolením na té 5bodové škále převedu na české hodnocení. Zase, přijatelné, mimořádné, já to převedu na český školní systém. Známkování 1 až 5, jak ve škole. Takže, z technického hlediska SpaceX 3, ale z manažerského hlediska jednička. Mimořádné.
Trojka, vůbec se toho neděste. Typické kosmické projekty, co vyhrávají, mají typicky trojku. Výjimečně je tam dvojka, výjimečně. Blue Origin, trojka, dvojka, Dynetics, čtyřka a dvojka. To znamená, že i v tom hodnocení, v tom konkurzu nešlo jenom o nejnižší cenu, ale i opravdu o nejlepší technické řešení. Společnost SpaceX, Starship, že raketa 120 metrů, možná už tento měsíc bude odzkoušena, zalétána, uvidíme. Nebudu se jí teď věnovat, protože to bychom tady byli ne do půlnoci, ale do Silvestra. To si necháme na jiný, nebo vám to odpřednáší někdo jiný, že? Dušané. Lunární modul SpaceX bude, jak už jsem říkal, dotankovaný na oběžné dráze, vydá se k měsíci. Orion přiveze astronauty. A tohle je zase něco, co jsem na začátku naznačil. Podívejte se, má smysl kosmická loď Orion, když lunární modul má takovouhle podobu do budoucna. Jakmile to Elon Musk rozlítá, jakmile to rozlítá ve velkým, a ti další kosmičtí podnikatelé, tak postupně z téhleté cesty zmizí SLS, zmizí Orion, zmizí další prvky a nahradí je jiné. Proto věřím, že jsme teď na udržitelné cestě. Jsme vlastně na úplně novém kosmickém hřišti. Mise Artemis 1 udělala ten první výkop, doslova do písmene. Víme, že se bude měnit hřiště, budou se měnit hráči, budou se měnit pravidla, ale hra byla zahájena. Tady vidíme přistání toho lunárního modulu společnosti SpaceX na měsíci, že protože budou astronauti tak vysoko, tak nebudou moci lézt, jak se původně třeba v Apollo počítalo, dokonce po laně nebo po žebříku, že to by byly opravdu hodně daleko, ale budou tam výtahy dokonce dva, kdyby se jeden pokazil. No a Elon Musk samozřejmě má velké plány, ale není cílem si je rozebírat. Nicméně už dnes prodává letenky v uvozovkách prostě na své lodě Starship, které budou oblétat měsíc. A až jednoho dne Musk bude létat 12x na měsíc s turisty a NASA se bude plahočit s raketou SLS a kosmickou lodí Orion, tak myslím, že i ten Kongres Spojených států si začne pokládat otázky, které si zatím nepokládá. Mise Artemis 4 bude zahájena startem rakety Falcon Heavy v roce 2027. Termíny si ještě rozebereme. Falcon Heavy vynese první dva moduly stanice Gateway. Stanice Gateway, to je ona nová mezinárodní kosmická stanice u měsíce, modul pohodný a energetický a první modul obytný a logistický. Jak už jsem říkal, Orion při startu SLS vždy ponese 10-tunový modul stanice Gateway, takže Artemis 4 přinese tam obytný modul. No a postupně ta skládačka bude vznikat. Dosud nebyla určená finální podoba stanice. Jak dlouho bude vznikat a tak dále. Už se stříhá plech, už se staví první moduly, ale zatím uvidíme, zatím se bude teprve chystat. No a ještě NASA plánuje druhý lunární modul, protože plánuje stejný komerční model, jako má dnes na kosmické stanici, znamená dvě, od příštího roku tři firmy, které dopravují náklad, a dvě firmy, které dovozí posádku. Pronajímá si kosmické lodě od soukromníků. Stejně tak to bude i v dopravě astronautů na měsíc. Boeing, nedívejte se, to je jenom ilustrační fotografie. Druhý dodavatel lunárního modulu bude vybraný v příštím roce. No a už jsem to říkal na začátku. Buduje se celá infrastruktura. Není v mých silách a ve vaší trpělivosti to dneska vyslechnout celý. Tohle je zásobovací loď Dragon XL, kterou SpaceX vyvíjí pro stanici Gateway. Nákladák, kosmický nákladák pro zásobování u měsíce. Evropa by měla dodat lunární modul Hercules, který by měl vozit náklad v první fázi. Možná později časem třeba i astronauty, ale Evropa plánuje velký lunární modul. NASA plánuje nejprve nehermetizované vozítko, že je takový ten rover, jakým jezdili astronauti v Apollo 15, 16, 17. Později by chtěla i hermetizované vozidlo, ve kterém astronauti budou žít, pracovat třeba i několik týdnů. Když jsme u Japonska, jenom zase odbočím ještě jinak, nebo začnu jinak, Evropa má, nebo Evropská kosmická agentura má garantovaná 3 místa v lodích Orion do expedice Artemis 12. Japonsko má zatím neupřesněný počet, i s Kanadou se zatím jedná, jestli ten první bude jediný nebo poletí ještě někdo. Japonsko má ale velký zájem o jednu věc. NASA nechce garantovat kterémukoliv partnerovi místo v přistávací misi.
vždycky garantuje jenom místo na misi Orion a bude čekat na stanici Gateway. I to bude obrovský úspěch pro Evropana, nebo pro Japonce, nebo pro Kanaďana. Při pozdějších misích už mají létat všichni čtyři na měsíční povrch. Já jsem to neřekl. Lunární modul má být pro dva astronauty a další dva budou držet hlídku na stanici Gateway. Do budoucna se počítá s tím, že všichni čtyři budou přistávat, ale Japonsko má obrovský, obrovský zájem poslat co nejdříve svého astronauta na měsíc a dělá proto všechno na nejvyšší úrovni. Dokonce se to řešilo i letos v květnu, kdy navštívil Joe Biden, americký prezident, Japonsko, tak byl oficiálně vznesen japonský požadavek, aby jejich astronaut letěl až na měsíční povrch a jsou za to ochotní obětovat třeba i další místa v těch kosmických lodích. Proč? A bylo jim to přislíbeno mimochodem. Takže Japonec by měl být vlastně první astronaut z programu Artemis, který nebude ze Spojených států a projde se po měsíci. Když jsem se bavil s americkým astronautem Leroyem Chiaem, tohle je člověk, který letěl do vesmíru čtyřikrát a má čínské kořeny, nicméně je to Američan. A bavili jsme se i právě o čínských lunárních ambicích. On říkal, vy, západní civilizace, si nedovedete představit, jakou pro nás, Asiaty, má měsíc symboliku. Pro vás je to prostě jenom, nebo pro nás, ať mluvím za nás, že takový ten svit luny mihotavé, jo, básníci opěvovali měsíc, že se zrcadlí ve studánce a něco ještě. V asijské mytologii má měsíc neskutečně důležité místo. No a ano, žijeme v 21. století, že atomové elektrárny, rychlovlaky, všechno možný, ale přesto ta asijská mytologie je dále živá a Japonsko by strašně moc ty asijské kosmické závody, dále se tak nazvat, chtělo vyhrát. Chtělo by, aby mělo svého člověka na měsíci dřív než Čína nebo jiná asijská země. To je ta hlavní motivace, to je ten motor Japonska. Zvláštní, ale je to tak. No a nakonec má na měsíci vzniknout poloautomatická základna, kdy jednou za rok, ale pravidelně tam přistanou astronauti na několik týdnů, plus po zbytek roku tam budou pracovat roboti a tak dál. Jízdní řád programu. To, co jsem vám říkal, jsou oficiální termíny. Artemis 1, listopad 2022. To vyšlo. Dvojka za dva roky. No ale buďme realisti. Viděli jsme to i teď. To by muselo jít všechno jak po drátkách. Čeká nás vyhodnocení, my se jedna ještě navíc ani není zpátky, čeká nás její vyhodnocení, že? Kdo ví, jaké technické problémy se objeví, takže myslím si, že než listopad, prosinec 24 je reálnější rok 25, že? Na tom se asi shodneme. 25 Artemis 3 EE. Ani skafandry, které jejich vývoj už zadala, nebudou připravené před polovinou roku 2026. A to se zase nebavíme o jedničce, dvojce, vývoj lunárního modulu. Ještě je všechno hrozně daleko. Já si myslím, že 27 je tak reálný rok a budeme moc rádi. Artemis 4, 27, tak na to zapomeňme rovnou. I kdyby všechny termíny předtím platily podle rozpisu NASA, čtyřka nemůže letět v tuhle chvíli před rokem 2029. Protože ta raketa SLS, já už jsem to říkal, poroste. A bude k dispozici ve verzi 1B, blok 1B. A blok 1B bude potřebovat novou mobilní vypouštěcí plošinu. Oni mohli recyklovat tu starou z programu Ares 5 pouze za předpokladu, že tam budou nějaké technické a technologické ústupky, ale od čtyřky už ty technologické ústupky nebudou a musí postavit novou plošinu. Ještě se nezačala stavět. A podle generálního inspektora NASA je 70% pravděpodobnost, že bude k dispozici nejdříve v roce 2029. NASA proto zvažuje, že by se tam přidala mise Artemis 3.5, vlastně zopakování trojky. Takže pokud bychom plánu byli optimisti, že čtyřka poletí 29, tak ta roční frekvence, kterou NASA i mezinárodní partneři chtou dosáhnout, je na plán na programu dne v roce 2030-31. A potom, s kterým už to záměrem byla raketa SLS budována nebo stavěna a celý program Artemis tam postupně polehoučku směřuje, bude v plánu výprava na Mars. Bude to chvilinku trvat. Z plánu NASA v roce 2016 vyplývalo, že se do roku 2046 vypustí 41 raket SLS.
nejprve, a to byly plány z roku 2016, je nám jasný, že dneska už neplatí, když vidíme, že nejsme schopni rozlítat ani Artemis 3, 4, 5, že k měsíci Phobos se vydá pilotovaná výprava v letech 28 až 33 a že na to bude potřeba 10 raket SLS. To bude vlastně test, taková generální zkouška před přistáním člověka na Marsu, které bylo plánováno 2016, čili před 6 lety bylo plánováno na roky 34 až 39. 12 SLS. Znovu řeknu to, co už jsem říkal, ano, na ten Mars se dostaneme, ale je otázka, s jakou technikou. Jo? Vůbec bych se nedělal, kdyby SLS se stala minulostí po 3-4 startech, prostě proto, že tady i ti soukromníci přijdou s mnohem levnějšími, mnohem jednoduššími, mnohem výkonnějšími raketami. Nicméně, jak už jsem to říkal, na tom novém kosmickém hřišti se začalo hrát. První výkop vlastně byl vykonán, jsme jeho očití svědkové doslova do písmene. Mise Artemis 1 právě probíhá a má být zakončena o ním přistáním 11. prosince. Pak může být dvojka, trojka, čtyřka. Pak se jednoho krásného dne může člověk vydat třeba i na Mars. Ale to už bude úplně jiný příběh. Děkuji za pozornost. Děkuji. Děkuji. Děkujeme Tomáši za tradičně skvělé, fantastické vyprávění. A v tuhletu chviličku samozřejmě máme příležitost na dotazy. Tak už vzadu vidím první. Samozřejmě moc krát děkuji, úžasný zážitek, mimořádný srovnání včerejší přednášky pana Majera v Pelořimově a tady to vaše, byl jsem velmi zvědavý, jak to bude pojatý odlišně a to nemusel, že jsem tady byl. A kdo byl lepší? Já si myslím, že ten váš sklad, že jste v toho startu byl, je prostě nepominutelný bonus té vaší přednášky. A právě na ten start... Promiňte, pane Major. Já bych měl být dopromiň, že už pane Major je v sále, jo. Ale pane Přibylek, vůbec jste nezmínil, jak je to s hlukem na těch 17 km vlastní startovací rampy? Hluk byl, ale ne nějak, řekněme, dechberoucí. Tam jde o to, že opravdu dorazil asi za tu minutu až po tom startu a byl silný, ale že by to byl nějaký takovej ten, jak se často popisuje, šílený řev, byl velmi intenzivní, ale přece jenom, a druhá věc, člověk ani tam nestál s těma stopkama v ruce, aby měřil přesně tu vzdálenost a čas, takže byl velmi, velmi silný, ale nebylo to takové to, že by člověkem procházely vyloženě ty zvukové vlny. Ale jako na 17 kilometrů docela kravál. Tak, ještě nějaký dotaz? Pokud... Ne, vážně? No ne, dochází vzduch, tak, jo, když zívají, dochází. Ty se zdíval na hodinky pořád. Ano, dotaz máme, ano. Před těmi 50 lety jsem sledoval taky nějaké ty přednášky a tehdy se plánovalo na Mars údajně nějaká loď, která měla být název snad Nova, měla mít 300 metrů výšku, aby se dostala tam, kam potřebuje, ale že to nebylo možné startovat jaksi z povrchu Země, ale že to mělo startovat z moře. Víte o tom něco? Vím, ale raketa téhle kategorie to nebyla Nova, ale jmenovala se Sea Dragon, mořský drak. Měli ji prostě postavit na hladině moře, odtahnout někam daleko, tam ji vlastně překlopit a ona by opravdu startovala z vody bez jakékoliv startovací rampy. Ale to byl takový spíš šílený program. Nova vlastně byla předchůdce Saturnu 5. To vlastně byla varianta Saturnu 5. K Nově, jestli vás to zajímá, myslím, že dokonce tady jsme natočili video Apollo známé, neznámé, nebo Apollo nerealizované lety, na YouTube to najdete. Nerealizované lety, ano. Nerealizované lety v programu Apollo, kde se věnuju Nově. Sea Dragonu mám nachystaný článek na příští rok do letectví kosmonautiky krátkej, tady o téhleté raketě. Když tak mě třeba napište po nějakým čase, já vám ho rád pošlu, to není problém, ale tohle byl opravdu šílený, fantastický projekt spíš. Jo. To už bylo... Ty technologie vůbec nebyly vyvinuté, odzkoušené, to bylo prostě
něco, co se hledalo. Dneska bychom řekli čistá PowerPointová prezentace. Takže asi tak. Za málo. Tak, ještě další dotaz. Kromě těch šikraných projektů, slyšel jste někdy o tom záměru, a teď nevím, jestli je to Japonec nebo Američan, nějaký miliardář, chce poslat k měsíci jakési výtvarníky, aby tam získali inspiraci a pak publikovali nějaká úžasná díla inspirovaná měsícem. Je to tak, ten projekt realizuje japonský miliardář Yusaku Maezawa, který mimochodem loni v prosinci v rámci své přípravy a výcviku navštívil se svým osobním asistentem Mezinárodní kosmickou stanici, takže zaplatil prostě i svému fotografovi, protože i miliardáři mají rádi hezký fotky z dovolené, na rozdíl ode mě. Tak zaplatil výlet, zaplatil celou kosmickou loď Soyuz, chystá to a je první loď Starship Ilona Muska, která poletí k měsíci, ne první pilotovaná, pozor, ale první je vlastně jeho. Má tam být 12členná posádka, on, nějaký profesionální astronaut, už nějaký jména probleskly, profesionálové plus, k tomu se má doplnit 7, 8, 9 umělců z celého světa. Za málo. Prosím? Tak. Myslíte si, že vlastně než vlastně na ten Mars, že poletějí spíš, že doletí jako že třeba teď se narodí dítě, takže tam doletí třeba ve 30? Přesto na Mars, jestli je dotaz smířený na dobu přeletu, tak cesta na Mars je 7 měsíců. A pokud je dotaz na dobu, kdy se na ten Mars poletí, tak řekněme, ti soukromíci jsou tam schopni se dostat někdy ve 30. letech. Těch 2035, to znamená, kdyby se narodilo dnes dítě, tak tam může letět ve 13, 15, 18. Jestli to bylo míněno takhle. Takže si myslíte, že dítě tady se třeba teďka narodilo, tak že by tam normálně, takže by ten odstav normálně nebyl až tak zastavován, kdyby ten odstav nebyl zastavován 30krát jako do teďka. Ne. Já si myslím, že člověk, který se projde po Marsu, už chodí mezi námi. A že start bude 30krát odkládán, samozřejmě, že bude odkládán, jo? Ale já už s tím trošičku v té kalkulaci počítám. Já už s tím počítám, protože dneska Elon Musk tvrdí, že na Mars pošle lidi za 4 roky a tak dále. Tak berme to s jistou časovou rezervou a proto jsem k tomu přidal těch 10 let. To by bylo 35, můžeš to vědět. Tak. Tak, ještě se nechcete na čerstvý vzduch, ale dobře. Vnímáte, jsem pochopil jako v pořádku, že NASA vybrala pouze ten jeden přistávací modul na měsíc. To je ekonomická realita. Neměla finance na vybrání druhého. Oni chtěli, bylo v plánu vybrat dva, ale prostě nebylo, Kongres Spojených států uvolnil peníze toliko na jeden jediný. A proto, to jsem říkal, teď probíhá druhý výběrový kolo na druhý lunární modul, který bude vybraný tuším v květnu příštího roku. Takže budou nakonec dva lunární moduly. Zase, tady u téhleté řídké frekvence startu na začátku vůbec není potřeba mít dva hned od začátku. Já jsem říkal, že součástí toho kontraktu pro SpaceX byl nákup jedné demonstrační mise a první pilotované Artemis 3 a zrovna minulý měsíc NASA zakoupila ještě druhý lunární modul od SpaceX, takže ještě pro Artemis 4. Takže do roku 2029 jsou vlastně pokrytí. Jo, takže ten nový lunární modul budete potřebovat až 2030 a to máte 8 let na vývoj. Samozřejmě je to, může to být těsný, ale mělo by to být zvládnutelný. Takže budou dva různé lunární moduly. Prosím? Ne, vůbec se neúčastní, protože hledá se druhý dodavatel, ne druhý exemplář. On bude mít svoji řadu lunárních modulů a bude druhý dodavatel a z těch dvou dodavatelů se prostě NASA bude nakupovat zleva, zprava, Musk druhej, Musk někdo druhej. Vy jste teďka Mezinárodní kosmická stanice, pilotovaná loď Crew Dragon společnosti SpaceX a Starliner od Boeingu. Starliner od Boeingu doteďka není rozlítaný, ještě neletěl ani jednou s kosmonautama a Elon Musk vlastně už bude mít šestou operační misi příští rok v únoru. Takže už naše babičky, jak říkávali, nedávej všechna vajíčka do jednoho košíku. Jo? Takže je logické mít dva dodavatele. Hledajte se, jak by vypadala hypotetická filozofická otázka, jak by vypadal program SLS, kdyby byli dva dodavatele?
kdyby druhý už, kdyby si šlapali na paty, ona ta konkurence může v daném případě být prospěšná. Bohužel u takhle obřích projektů je to těžký, že financovat souběžně dva za raz. Ale jak se ukázalo u Mezinárodní kosmické stanice, dá se ufinancovat poměrně snadno program dvou nákladních lodí nebo dvou pilotovaných lodí. Proto dva lunární moduly. No, hod tu předraženou raketu budou muset nahradit soukromníci s pomocí vlastních sil a vlastních prostředků. Tak, ještě chcete na vzduch nebo otázku? Tak. Určitě. Teď jsem měl o víkendu Čína zítra, pozítří, popozítří ve Valašském Meziříčí na Hvězdárně v rámci semináře, kde jsem se zabýval pouze budoucími čínskými projekty, protože ta čínská kosmonautika je nesmírně zajímavá, nesmírně široká. Já to řeknu jinak, zatím nejsme domluveni na příští jaro, že? Možná já už, myslím, že už jsme. Teď jsem to chtěl říct. Takže proč neskusit tu čínskou kosmonautiku, protože ona je opravdu poměrně málo sledovaná, trošičku odtažitá, ale tam se dějí hodně velké a hodně zajímavé věci. Tak. Tak jo. Tak ještě nějaký dotaz? Pokud ne, tak moc děkujeme. Samozřejmě Tomáš se ještě nějakou chviličku po přednášce určitě zdrží, takže pokud máte nějaký dotaz, který si chcete vyříkat z očí do očí, tak ta příležitost bude. Mimochodem, jak už teda zaznělo, je tady s námi teda i Dušan Majer, také expert v oblasti kosmonautiky, takže dneska to tady máme opravdu hodně silné, to je velice vzácné. Takže určitě i Dušan bude k dispozici. Takže moc krát děkujeme Tomáši za fantastické povídání, za skvělé vize a těšíme se na další přednášku, která bude teda příští jaro. Děkujeme a dobrý večer. Nic hezky.